Kdo jí kapry, je svině a půjde do pekla. Každý rok se objevují stejné vizuály. Fotografie zabitého kapra, detailní záběry mrtvých ryb, dramatické nápisy typu kapr cítí bolest, i on chce žít, nebo tvoje Vánoce je jeho smrt. Tyto kampaně nejsou vedeny snahou informovat. Jejich cílem není vysvětlovat, ale vyvolat šok, vinu a stud. To je učebnicový příklad emocionálního nátlaku, nebo chcete-li emocionálního vydírání. Místo racionální debaty přichází jednoduché poselství. Pokud s námi nesouhlasíš, jsi krutý vrah. Celá situace je o to absurdnější, že veganský životní styl je v české společnosti dlouhodobě respektován. Nikdo vegany nenutí jíst maso, nikdo je veřejně neponižuje, nikdo proti nim nevede agresivní kampaně s fotografiemi steaků a nápisy zelenina taky trpí. Respekt ale zjevně platí jen jedním směrem. Nebude to trvat dlouho a Prahou budou brzy pochodovat průvody veganské hrdosti.